tam máš? To jsou balónky. No. A líbíš se ti? Líbí se ti ty balónky? Viktorko, pozor. Líbí se ti ty balónky? Už mi to rádi půjčíš? Líbí se ti balónky? Ty balónky se mi nelíbí. A ty velký se mi líbí. A malý jiný jsou hezký, vy. Ne. Ty musíme vychodit. Vyč. To nejde. To ne. To je ošklivý. Ale ty velký jsou krásný, vič. A už mi tam rádi půjčíš? Ty chceš si sednout a houpat se? Teď se houpu já. A za chvínku mi tam půjčíš. Pustím. Jo? Pustíš. Dobrý tě. A ty seš pěkná Kelišová. Jo. Že jo? Že seš Kelišová? Stůj. Že seš Kelišová? Nebo ne? Jak se jmenuješ? Vitolka. Já už nechci, mě se montá hlava, víš? A můžu si vzít nějaký balónek? No, můžu to tenhle. Ladinko, můžu si vzít tenhle ten. Jo. A to je tam máš lepší. Teda kaspujeme. No, si jo. Ten je hezký. A tamhle ty nejsou hezký. Ale ty velký jsou taky hezký. Jo, ale to je malý návěď. Ale tenhle ten, co mě nelíbí, vidíš, tenhle ten. Jak to? Nemám, nejde to nafouknout. Ty je ošklivý, veď. No, fuj.